Zdravím vás, přátelé. Návštěva zoologické zahrady je všude ve světě jedním z nejpopulárnějších způsobů, jak trávit čas. Kde jinde uvidíte tolik exotických zvířat a ptáků? Nevždy však zvířata souhlasí s pobytem v zajetí a tak se jim někdy podaří zorganizovat útěk. Světová historie zoologických zahrad čítá přes 5000 let. Už v době kamenné chovali lidé domácí zvířata. Nejprve jako živé zásoby masa, poté pro kultovní a zábavní účely. Dnes je podle oficiálních statistik na celém světě provozováno přibližně 1500 zoologických zahrad a neoficiálně jejich mnohem více. Četné soukromé sbírky se nedostaly do celkových statistik. Zajímalo vás někdy, jak se žije divokým zvířatům v zoologických zahradách? Dobré zoo zaměstnávají biology, veterináře, zootechniky a dobrovolníky. Jejich hlavním úkolem není bavit návštěvníky, ale chránit a chovat vzácné a ohrožené druhy zvířat a provádět nejrůznější vědecké výzkumy. V těchto zoologických zahradách mají zvířata k dispozici prostorné výběhy pro aktivní život i odlehlá místečka, kde mají soukromí. Dostávají speciální jídlo, lékařskou péči, absolvují výcvik a mají i volné chvilky plné zábavy. Takové zoologické zahrady mají dokonce vlastní kuchyni a farmu. Návštěvníci se však buď pro vlastní potěšení nebo kvůli neuváženému chování často snaží zvířata nakrmit. Jen málo kdo z nich tuší, že například koně nepoznají, kdy mají dost a jedí, dokud jim není špatně. Nebo že většina druhů primátů má přísně zakázány banány. V důsledku lehkovážného chování návštěvníků zvířata spíše trpí, než si užívají. Proč ale trvalí obyvatelé zoologických zahrad odtamtud pravidelně utíkají, když se tam mají tak dobře? Skutečnost je taková, že zvířata si svobody neváží o nic méně než lidé. V Izraeli na Silvestra utekli 3 nosorožci ze zoo Safari v Ramat Ganu. Zvířata se nedostala daleko, brzy byla nalezena na nedalekém parkovišti. Mladé samice Riana a Karen Peles spolu se starší kamarádkou Karnavelou využili nepozornosti nočního hlídače, který nad ránem podřimoval. Nejenže usnul, ale navíc zapomněl zamknout bránu. Uprchlíky našel ředitel zoo Jehuda Bar, který přišel brzy ráno do práce. Ještě předtím obdržel ředitel Safari telefonát, ve kterém se ho ptali, proč se zvířata volně potulují po ulici. Současně na místo dorazila policie, která uzavřela silnice vedoucí k safari. Parkoviště, kde se nosorožci procházeli, bylo na Silvestra prázdné. Nečekaná svoboda uvedla utečence do takových rozpaků, že byli chyceni během pár minut. Je děsivé si představit, co by se stalo, kdyby na tyto obry narazili obyčejní lidé. Nikdy nejde předpovědět, jak se divoká zvířata v takové situaci zachovají. Izraelské safari je domovem jedné z nejrozsáhlejších a nejrozmanitějších sbírek divokých zvířat na Blízkém východě. Unikátní je tím, že se nachází na území rozlehlé přírodní rezervace, ve které žije ve svém přirozeném prostředí mnoho afrických druhů. Park čítá 1600 zvířat z celého světa, včetně 68 druhů savců, 130 druhů ptáků a 25 druhů plazů. Dravé kočky často utíkají nejen ze svých výběhů v zoologických zahradách, ale také z cirkusových klecí. V Číně se během pouličního představení podařilo tygrovi uniknout z klece a vtrhnout přímo do davu. Během incidentu byl zasažen jeden dospělý a jedno dítě. Naštěstí nedošlo k žádným vážným zraněním. Tento tygr už měl dost svého malého výběhu a prostě utekl. Jak se obrovská kočka dostala na střechu, pracovníci zoo neupřesnili. Veterinář zvířeti podal uspávací látku, aby ho mohli vrátit zpět do výběhu. Mnoho zoologických zahrad je vybaveno výběhy se skleněnými panely. Obvykle se používají 3 nebo 5 vrstev tvrzeného skla nebo antivandální skla. Tento kozel si uvědomil, že od svobody ho dělí jen průhledná překážka a ze všech sil se jí pokoušel zbavit. Musí to být velmi nepříjemné, když se snaží sebe víc, ale stále se mu nedaří vyprostit. A mezi tímto lvem a svobodou je další pevné sklo. Děvčátko si myslelo, že lev přiloží svou tlapu z druhé strany, ale to se nestalo. Šelma se na sklo vrhla tak prudce, že holčičku vyděsila. Jsou skleněné překážky opravdu dost pevné. Tato příhoda se odehrála v zoologické zahradě v nizozemském Rotterdamu. Lední medvěd se už dlouhou dobu snažil zdolat skleněnou stěnu, ale nikdy se mu to nepodařilo.
Jednoho dne však téměř uspěl. Na videu, které natočili návštěvníci zoo, je vidět, jak lední medvěd plave v blízkosti skleněné stěny bazénu, pak zvedne ze dna balvan a hodí ho proti sklu, za kterým stojí lidé. Výsledkem je obrovská prasklina. Při incidentu se naštěstí nikdo nezranil. Ani grizzlym se průhledná stěna příliš nelíbí. Podle pracovníků zoo, medvěd jménem Genius se nikdy nevyznačoval agresivní povahou. Tentokrát ho však něco opravdu rozzuřilo. Medvěd našel ve svém rybníčku velký kámen a házel s ním o zeď jako s basketbalovým míčem, až sklo nevyhnutelně prasklo. Naštěstí se grizzlymu podařilo rozbít pouze jednu z pěti vrstev odolného skla. Proč by někdo chtěl lézt do skleněné krychle umístěné ve výběhu s obrovským medvědem? Takovou zábavu vymysleli manažeři japonské reality show. Zúčastnili byste se této extrémní zábavy? Navíc, když už víte, že ať je sklo jakkoliv silné, může prasknout. A tady je další zajímavý případ. Tři gorily ve věku 17 až 22 let sdíleli společný výběh. Mezi samci, jak se patří, neustále probíhaly souboje, ve kterých se snaží vyjasnit, kdo je tady pánem. Při jednom takovém střetu se rozzuřená gorila jménem Kenji vrhla proti sklu a poškodila jednu ze tří vrstev. Ani losangeleským gorilám Evelyn a Jimovi, které žijí v tamní zoo, se zajetí nezamlouvá. Dokonce si vysloužili přezdívku Bonnie a Clyde. V průběhu let se jim podařilo z výběhu utéct nejméně pětkrát. Dvojice si rozdělila role podle pohlaví. Evelyn měla na starosti plánování útěků a Jim zajišťoval hrubou sílu. Při jednom z útěků zvedl Jim Evelyn do náruče, aby mohla přelézt mříže klece zhora. On sám tenkrát zůstal uvnitř. Jim obvykle při útěku používal sílu, tak například mohl vylomit mříž. Jednou prostě strhl dveře výběhu z pantů a procházel se po areálu. Evelyn strávila na svobodě jednu hodinu. Zaměstnanci zoo museli evakuovat všechny návštěvníky, aby se ujistili, že 100-kilová gorila nikomu neublíží. Evelyn mezitím žvíkala jablka pohozená návštěvníky a pozorovala žirafy a lvy. Poté ji trefili uspávací šipkou a vrátili zpět do výběhu. Ploty zoologických zahrad mají chránit návštěvníky před divokými zvířaty. Ale někdy se při pohledu na některé situace můžeme ptát, jestli to není naopak. Opilý muž skočil do výběhu s medvědicí ve varšavské zoo a pokusil se zvíře utopit v umělém jezírku. Video zachycuje, jak opilý muž stojí v medvědím výběhu. Zvíře se rozběhne k muži, ale ten skočí do jezírka. Medvědice se chvíli dívá, jak muž plave, a pak za ním skočí také. Pak muž popadne hlavu zvířete a pokouší se ho utopit. Šelma nevykazuje žádné známky agrese. Na konci videa muž upouští od záměru s medvědicí bojovat a vyleze z vody. Scéna se odehrává před zraky návštěvníků zoo. Medvědice z výběhu je starší samice Sabina. Byla vychována v cirkuse. Z lidí nemá strach a ani se nikdy nepokusila na člověka zaútočit. A to je pro dnešek vše, přátelé. Sdílejte video a napište do komentářů, jak jste se pobavili. Díky za sledování. Brzy na viděnou.